Takže jak si stanu čty do Robloxu, je to jednoduché. Stačí na váš prohlížeč, je to Brave. Na vyhledat je exploit. Tenhle odkaz. Dejte download. Až se vám to stáhne, rozklikněte to. Teď vám to. Tak vás to vítá. Téhle aplikaci. Dáte next install. Ano. ONG exploit, finish. Teď se vám načte tohle. Můžete dát start. Teď máte už cheaty. Máte jich tu více. Třeba Infinite Jump, to je něco jako lítání, nebo ESP, že vidíte přes stěny. A nebo úplně dole máte TP a to teleportování. Máte tu i no clip, to je vychodzení přes stěny. Ach. No a to je všechno. Když se vám líbilo video, tak dejte like a odběr. Tak čau.